Pálení čarodějnic je jedna ze stěžejních akcí místního spolku dobrovolných hasičů. Koná se vždy před 1. májem na hasičské zbrojnici a její průběh je léty natolik prověřený, že je dotažen takřka k dokonalosti. Odpoledne je akce věnována především dětem. Je připravena soutěž, při které musí děti plnit řadu úkolů. Tak na tomto stanovišti vlastně děti se zjišťují po slepu, co se nachází vevnitř v této kouzelné krabici. Na našem stanovišti je za úkol sestřelit co nejvíc plamínku a zachránit obyvatele domu. Dětem to jde doopravdy úžasně, jsou to skvělí hasiči. To je pouze část úkolů dětské soutěže. Celkem jich bylo mnohem více. Skákalo se v pytli, motal se provázek, házelo se do terče a tak dále. O děti je tedy skvěle postaráno. A jak jsou na tom dospělí? Netrpí tady hladem a žízní? Co dneska máme dobrého? Parky v rohlíku, klobásky, kuřecí směs na topince, gulášek, na čepu Radek a z desítka. Akce pálení čarodějnic se neobejde bez pravých čarodějnic. Jsou za ně převlečeny především děti, bude totiž soutěž o nejzdařilejší dětskou čarodějnici, ale je tu k mání i několik dospělých kousků. V posledních 4 letech nechybí tato dvojice, která je proslulá svými propracovanými a skvěle sladěnými kostýmy. Dobrý den, my jsme z Havířova a času 2 měsíce na kostýmy a dnes 2 hodiny na líčení. Letošní novinkou byl stánek nadačního fondu Helpínek. Tak postavím nadačního fondu Helpínek je to, abychom pomáhali dětem a to všeho druhu, ať už vážně nemocným nebo opuštěným dětem, anebo abychom dělali dětem radost jen tak na takovýchhle akcích. A podporujeme hlavně teda děti s dětskou mozkovou obrnou. Klaunka z Balonkova, zvaná Lentilka, pomohla při soutěži o nejzdařilejší dětskou čarodějnici. A toto je už vítězná trojice. Té se také dostane privilegia zapálit společně s dospělými čarodějnicemi vatru. Nejdřív je ale na programu jiná, neméně důležitá akce – stavění májky. Ta se sice staví až 30. dubna nebo 1. května, ale na nějakém dnu zas až tak nezáleží. Důležité je, aby se tento symbol jara postavil bezpečně a aby se nikomu nic zlého nestalo. Místní hasiči jsou ale v tomto směru zkušení a bezpečnost svou i okolních diváků si pohlídali. Jsme tu po několika letech. Takže když je krásně, jsme tu nebyli a dneska se trošku zachmuřilo, jsme tady. Takže podporujeme hasiče. Blíží se další vrchol programu – zapálení vatry. Toho se ujímají 3 malé a 3 velké čarodějnice. Oheň ukázal opět svou sílu a vzhledem k poměrně studenému počasí se někteří z návštěvníků mohli konečně pořádně zahřát. Děti se pobavili, posoutěžili, dostali odměnu, zahřáli jsme se teď, takže paráda. Dneska se mi to tady moc líbilo, všecko jak se povedlo, že majka nespadla, že to tady hoří krásně a čarodějnice byly čarodějné. Pálení čarodějnic nemůže končit jinak než živým vystoupením hudební skupiny. Letos bude k tanci i poslechu hrát kapela s názvem Místní parta. Do Horních Bludovic přijela z Brušperku. Takže velký dík hasičům za povedenou akci a za rok opět naviděnou.